Čau ves lidi, takže ještě začneme, tak teď bude ještě dlouhá ukázka všech podzemí a věží a stínných podzemí, co jsem vymlátil za tu dobu, co jsem vlastně nenatáčel šejka. Takže tady to máte. Funny when I'm wrong now, but everybody's talking about the breakdown. Break these records into pieces and fix them together just how I need them. Played in a club at 12 o'clock, and what can I say? Party non-stop. Stop, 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 stop. What can I say? Party non-stop. Stop, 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 stop. Now let's have a little bit of fun now. I make one track out of two now, and it's a little bit funny when I'm wrong now, but everybody's talking about the breakdown. So I break these records into pieces and fix them together just how I need them. Played in a club at 12 o'clock, and what can I say? Party non-stop.
Lidi, takže já vás zdravím po dlouhé době u dalšího dílu ze hry Shake Sam Fidget. A momentálně se nacházíme na S25, kde vám vlastně ukážu pevnost, máme tu 9 hlubiček, takže zkusíme třeba dát i nějaký podzemí. A vlastně si takhle projedeme všechny postavy. Takže jako první bychom tady ukázal tu pevnost, kde jsem tady zvýšil na 13, jakoby pevnost, hlavní budovu, a tady dávám kovárnu na 13, abych mohl zvýšit vojáky. A pak vlastně budu pomalu stavět i ostatní, takže dám dělnickou tu na 13, pak ostatní věci na 13, akorát důl nechám ten na ty 11, a pak vlastně budu opět šetřit teda zase na tu pevnost. Tak, útoky, koukneme, jestli tady někoho dáme. Protože tady prostě co já vydělám, tak de facto dám do těch vojáků a do těžení drahokamů, protože to mě stojí nějakých 80 tisíc, nebo 82 nějak tak to je. Sice se mi to nevypadí a pošlu to na tebe. Takže nechci zdržovat. Tak já trochu stáhnu zvuky ještě teda. Tak. Naházím teda na mazlíčky to žrádlo, co tady mám. A zkusíme teda dát nějaký tady vlastně útok. Zaútočím tím nejslabším, co mám. Stejně ho nedám. Jak jsem věděl. Tak a zkusíme tady podzemko. Že bych ho mohl dát a taky jsem ho dal. A máme level 315. Je to tam. Tak. Zkusíme teda ještě další. Opět tady v tom, to je level 34. To je inťák a toho nedáme. Tak, vrhneme se na stín. Tady máme level 30. Ale to je obratka, takže tady jaký šanci nemáme. Tady je level 26. A to je inťák. Tohle bychom mohli dát a taky jsme ho dali. A dalšího nedáme. Tak, na světle. Tady nikoho nedám, protože to světlo úplně dodrbávám, prostě to tady mrdám všude možně ty citrony. A tady bychom taky jedno mohli dát. To je obratka a padnula pohodu. Tak, a jak jste vlastně viděli teda, jak jste vlastně viděli ty podzemka předtím letím, co to dělám prostě. Tak jste viděli, že jsem dal pár věží a stíny podzemí. Konečně asi po nějakým měsíci asi jsem dal ještě toho posledního drakaňťáka. A my se můžeme teda vrhnout na dalšího, což je vášní klepky. Tady bychom mohli do těch tří snad dát. A pokud ho nedáme, tak já budu kupovat teď houby, takže to tady trochu proklikáme zase. Teď vlastně, a? Kuní kunda to sama zandala, tak pohoda.
Kde co to bude? Prskavka na všechno 385 bez slotů, což máme úplně k ničemu. Tak, takže to nechám zatím tady, tohle můžu prodat. Pak vidíte prostě, že už jsem tuhle tu postavu z 33. místa, co jsem bejval, vytáhl na 17. místo, bejval jsem 15. ale prostě skončil na okřídle nějak, tady jsem spadnul dolů zase. Takže my tady zkusíme zautočit na tohle toho a dali jsme ho. Tak. A to bude se 25 všechno a vrhneme se na V6.